Čínu 10. února nazbíral v jednom utkání 11 asistencí. Tak ani tentokrát se hosté neprosadili. Střílel Lukáš Kraus. Domácí nikam nespěchají. Štěpán Reinberger, Rostislav Pelikán. Míč je opět Štěpán Reinberger. Když ne Štěpán Reinberger, tak tam efektně dopíchl ten jeho pokus Tarvis Williams. Mimochodem nejlepší smečař při All-Star Game právě v té sezóně 2004-2005. Štěpán Reinberger měl rychlejší. Také liberecká desítka si připsala na své konto první osobní chybu. Teď tam v obraně vypomohl Landa na chvilku. Opět Landa dobře v obraně zasáhl. Šance pro hosty, Jan Pastyřík versus Tarvis Williams. Až teď se mění skóre 24-15. A teď se nechal Williams s Pastyříkem ztlačit zády pod koš a už bylo velmi těžké i přes ten jeho výborný výskok a dlouhé ruce zblokovat tu střelu. Marek Štec, že by první trojka. První úspěšná trojka v tomto zápase a viděli jsme Bruno Soče, jak prožívá nejen tento zápas. 27-15, to už vedou domácí, ale všechno je úplně jinak. Teď se libereckým povedla další dobrá spolupráce. 27-17, na jejím konci byl Tomáš Todt. Asistenci si připsal Lukáš Kraus. Tak ta vytažená obrana Kunína určitě je dobrá v tom, že je opravdu velmi těžké přihrát. Na druhou stranu to má i svoje slabiny právě, co jsme viděli teď, že ta obrana je hodně otevřená, vytažená a může dojít právě k takovým těm zběhům a backdoorům, což předvedli právě v minulém útoku hráči Liberce. Odchovanec Českých Budějovic chybu. Na řadě je další oddychový čas, který si vyžádal Jan Sloviak. Co se týká Liberce, tak samozřejmě se ty pokyny vedly k tomu, k konkrétním akcím, které asi uvidíme v dalším průběhu utkání. Zazněl tam vlastně i termín high low, tak v podstatě je to se využívá vlastně při obraně pivotmanů ze předu, to znamená, že ze slabé strany vybíhá pivot nahoru a pokouší se přehodit na druhého pivotmana. Stejně tak Jan Sloviak tam při dvoubodovým košem posílá Kondory do mírného jednobodového vedení. Hráči v zelených dresech vedou 30-29. Juraj Gavlák, Chet Timberlake. Ano, byla to přesná trojka, takže domácí teď zase svrhli vedení na svoji stranu. Tomáš Todt opět měl cestičku do koše úplně volnou. Je srovnáno 32-32. Tak teď hned 3 hráči v zelených dresech se tam vrhli na Juraje Gavláka. Tu druhou šestku už proměnil, ale opět je všechno úplně jinak. Jaroslav Kovanda zařídil vedení Kondorům 34-33. Tak už několik útoků po sobě liberečtí dost jednoznačně přehráli tu vytaženou obranu Kunína a je otázka, jestli je nutné v ní ještě pokračovat dál, protože snídali prakticky 3 úplně laciné koše. Teď se prosadil Chet Timberlake. Byla to velmi dobrá individuální akce, 35-34. Teď je z toho zase jednobodové vedení domácích. Bruno Soče vyžaduje tvrdou práci. Všechny tyto jižní národy velmi nerady prohrávají, hlavně v basketbalu, kterou berou jako svůj národní sport a v podstatě z toho vychází i to jejich sebevědomí a tento přístup vlastně k basketbalu. Před malou chvílí jsme viděli střelecký pokus Tomáše Šustka, který přišel.
Zatím má necelý bod a půl na zápas. Parádní spolupráce Tomáš Todt a Ladislav Todt. Chtěl jsem říct, že hosté se ujali vedení, ale všechno je opět jinak. Domácí po střele Davida Hájka vedou 38-36, do konce prvního poločasu 10 vteřin. Aleš Kočvara, míč mu trochu utekl, teď navíc o něj přišel. Ano, odpískán je rozskok, ale tak uvidíme, co vymyslí hráči v zelených dresech. Kočvara. Tak, skončil první poločas. 38-36 ho vyhráli domácí basketbalisté. Myslím, že jsme ale tu. Tak se prosadil s číslem 9 Tomáš Todt. Chet Timberlake upravuje nebo srovnává na 40-40. V postupném útoku jsou kondoři, Aleš Kočvara to vzal na sebe. Míč šel ještě od Cheta Timberlakea, takže v útoku budou pokračovat hráči v zelených dresech. Na střelu mají 10 vteřin. Ian Johnson. To byl hodně nepřesný pokus Američana ve službách Kondorů Liberec. Gavlák. Jeho střela také minula cíl. Domácí si ještě doskočili a vybojovali nových 24 vteřin. Gavlák. Dlouhá přihrávka na Cheta Timberlakea. A vypadalo to, že takže šance pro hosty. Lukáš Kraus, brání ho Bobo Hájek, Tomáš Todt. Už to vypadalo, že nasadí ke střele. Ještě nahrál Krausovi. Ten se neprosadil, ale ještě se tam vrhal po tom odraženém míči. Na palubovku se vrátil Štěpán Reinberger. Tak teď to bylo trochu chaotické. Pokračuje se ve hře. Juraj Gavlák v postupném útoku našel volného Cheta Timberlakea, který to udělal fantasticky. Ian Johnson si vyměnil míč s Lukášem Krausem. Také Lukáš Kraus to udělal k velké radosti svých spoluhráčů velmi efektně. Dále srovnáno 42-42. Gavlák vyhodil na trojku na Ivana Perinčiče. Ten se ale neprosadil. Rychlý protiútok. Vede ho Tomáš Todt. U míče Aleš Kočvara. Ladislav Todt ještě se snažil přihrát na Iana Johnsona, ale ta přihrávka nebyla přesná. Respektive ji vystihli domácí basketbalisté. Osobní chybu si připisuje Aleš Kočvara. Liberec je 7. nejlépe střílející tým trestných hodů. Lékárna Kunín je